V dnešním díle si přiblížíme praktiku problem management. Pokud sledujete náš seriál pravidelně, tak teď možná přemýšlíte, proč je v ITILu praktika problem management, když už jsme dříve probrali incident management. Incident management má za úkol rychlou obnovu neplánovaných výpadků a to jakkoliv, třeba i dočasným řešením, jako je restart služby. Hlavní je rychle pomoct uživatelům. Problem management má úplně jiný úkol, a to sice zjistit příčinu jednoho a více incidentů. Představte si to na situaci, kdy uživatel hlásí do IT, že mu nefunguje počítač. IT mu ho restartuje a může dále fungovat. Incident vyřešen. Jenže za pár hodin se situace opakuje a opět se incident vyřeší restartem. Taková situace není dlouhodobě žádoucí. Proto IT zakládá kromě incident ticketu ještě i problém ticket, kde se bude věnovat zkoumání příčiny, proč desktop opakovaně nefunguje. Spouští se praktika problem management a jejím prvním úkolem je najít příčinu neboli root cause. V našem případě bylo jako příčina zjištěno, že chybí aktualizace operačního systému. Dále následuje zveřejnění problémů v takzvané databázi známých chyb, tedy Known Error databázi, kde je problém viditelný všem v IT pro případy, kdyby se incident opakoval i u dalších uživatelů. V databázi známých chyb je problém, teď už známá chyba, zveřejněn spolu s návodem, jaké použít dočasné řešení a s informací, kdy bude známá chyba trvale vyřešena. Tedy kdy budou na všechny desktopy instalovány aktualizace operačního systému. To znamená, že kdykoliv přijde do IT podobný incident, Service Desk může v databázi známých chyb najít informaci o tom, jak incident dočasně vyřešit a tím také zrychlí svou pomoc uživateli. Tedy shrnuto, úkolem problém managementu je odstraňovat příčiny opakovaných incidentů, a to z toho důvodu, abychom si nezaplavili infrastrukturu dočasnými řešeními a nedostali se do hasícího módu, kdy nás množství opakovaných incidentů zaplaví a infrastruktura se nám zhroutí pod náporem sice rychlých, ale nečistých dočasných řešení. Pokud se chcete o ITILu dozvědět více, podívejte se na příští díly. Případně se můžete přihlásit na kurz ITIL, dostupný i online, kde můžete studovat z pohodlí domova nebo kanceláře.